Jakub Semerát a Bohužce Plecha. Taková ta posádka, který jsme tady včera říkali, že oni jsou ty kluci hrozně tichý, oni vůbec nekřičí, oni se nehádají a ono jim to prostě funguje. No nicméně pro Martina to bude vůbec premiéra. Budeme si těšit, že to bude hodně, aby rodina si vysvětšila a vysvětšila večer přijeli. Martin Semerát, Bohužce Plecha, startový číslo 7. Thank you.
Back in peace. Thank you.
se svým Mitsubishi Lancer Evo 9 nejíždí na cílovou rampu. Ale kromě toho čtvrtelných stáčovek je to samozřejmě nejrychlejší posádka v hodnocení produkční vozů a také nejlepší juniorská posádka. Tady v Tatovech vyšla na Výbornou. Takže také tady je to hned několik pohárů pro Martina Semeráda a Bohuše Teplechu. Co tu pak Lošmo musí jel poprvé v životě, takže jak se ti líbila tahle rally? A jo, tak já furt nemám se na čem mám pořádně dostatek zkušenosti, takže nedokážu pořádně ani porovnat jednotlivý závody, takže furt je to rychlý, uskákaný, úzký mezi stromama, ale líbilo se mi to výsledek famózní, takže se sem budu rád zase určitě. Martin se nedá, pohoušem se plechou. Tak a přátelé, posádka plzeňského rototýmu. Ten se kopáče...